Ahoj, zdravím vás po druhém dni. Dnešní den začal snídaní, která byla v 7.45. Po snídaní následoval meeting, který byl v 9.00. Po meetingu jsme měli trénink, který byl rozdělený na dvě party. Jedna parta se připravovala na zápas, druhá parta měla herní trénink. A pak jsme měli oběd vlastně. Po obědě byl krátký odpočinek a příprava na zápas. Přijeli jsme na stadion, stadion byl menší, byl hezký, hřiště dobrý, takže všechno bylo připravené dobře na zápas. Já bych řekl, že začali jsme dobře, dali jsme dva rychlé góly po sobě, což nám pomohlo. Bohužel jsme se nechali dát zbyteční dva góly, které nás stály hodně sil, a nakonec jsme to vyhráli. Takže jsme rádi, že jsme urvali tady vítězství, důležitý začátek toho soustředění, si myslím. A já jsem rád, že jsem dal góla. Pak následovala večeře a regenerace. Zázemí na hotelu máme super, velká regenerace, tady bazén, sauny, takže můžeme regenerovat, takže všechno v pořádku. A teď vlastně odpočinek máme, kluci hrajou PlayStation, vědomostní hry tady hrajeme. Někdo odpočívá, někdo na iPadu kouká na televizi, je tady spoustu programů, kde hrajou fotbaly, takže jsme rádi, že tady takhle je.